Na střeše zahrádka. Obrovský kufr a k tomu kombík. Na zadních sedáčkách spousta místa, vepředu spousta místa, pohodlný poses, automatická převodovka DSG a pod kapotou relativně úsporný motor o 2 litrech, který v ideálním stavu dělá 103 kW. Pokud váš dělá 125 kW, tak no, je otázka, jak dlouho to ještě dělat bude. Dneska stojíme před B6. Chaloupářským snem, anebo taky nejproblematičtějším autem od Volkswagenu. A je otázka, kam se dneska postavíme, protože takovou B6 si můžete pořídit reálně od 60 tisíc do nějakých 150 tisíc. A vzhledem k tomu, kolik takový Passat dostal jenom motorizací, dává to cenový rozpětí smysl. Kromě toho, že se dneska podíváme na to, jak se s ním jezdí a jestli za to stojí, tak si řekneme, jaký má smysl kupovat a jaký ne. Protože takovej 2 litr, který dělá 125 kW a je PDčko, je něco, co za žádnou cenu nechcete. Kdežto v Airlineu 125 kW CR-ko je něco, co je dobrý a dávalo se to i do dvojkových RS-ových oktávek a minimálně z minulého testu víme, že ten motor dělá to, co má. My tady máme tu správnou 103 kW verzi. Tak se jdeme podívat, jestli za to vůbec stojí. Passat B6 přišel oproti B5,5 se spoustou novinek a velká část z nich znamenala elektroniku. Místo standardního posilovače je tady elektrický a tímhle směrem šlo opravdu všechno. Nebo třeba ruční brzda a milion dalších malých senzorů, který se velice rádi mají tendenci kazit. Jak to vím? Sám jsem vlastnil z roku 2008 Passat CC, což je vlastně ekvivalent B6, a velice často měl problém s něčím elektronickým, ale mimo to bylo výborný auto. A kromě potíží s elektronikou má B6 problémy primárně s motorama naftovejma. A to je něco, co nakousneme jako první, protože to je to nejdůležitější při potenciální koupi Passata B6. Existují tři motorizace, které mají 2 litr v naftě. Reálně existují 4. Dvě jsou 103 kW, které jsou lepší variantou než 125 kW v PDčku. 103 kW 2 litry se dělaly buď s 8 ventilem nebo 16 ventilem. A co se týče schopnosti, je nejlepší řešení 2 litr 103 kW 8 ventil se vstřikovačem Bosch. A když byste nechtěli 2 litr, tak samozřejmě 77 kW 1.9 TDI, která se do B6 ještě dávala, je taky skvělý řešení, protože je nejspolehlivější. Pokud si B6 nekoupíte z Německa, protože se sice dělala 1.9 bez DPF, ale Němci byli tak trošku uchylný na svoji čistotu ovzduší a do 1.9 v B6 dávali DPF. A takový motor s tím není úplně happy, takže pravděpodobně první věc, co budete muset udělat, je to DPF vyndat, protože ten motor nebyl konstruovaný na to, že se tam přidá DPF filtr. Když byste se divili, proč jsou silnější 125 kW verze mnohem levnější než 103 kW verze, tak je to kvůli jejich konstrukčním chybám. Tady je zase potřeba rozlišit dva motory. PDčko a CRko. Starý PDčko se 125 kW byl asi nejhorší motor vůbec. Dokonce se tam urvával šroub, který držel napínák rozvodu, což mělo samozřejmě fatální výsledky. Kromě toho byl extrémní problém s DPFkem, přidíral se na klice, no a mimo to praskal blok motoru a nebo hlava. Takže si asi dovedete představit, že to není úplně super kauf. Ale to neznamená, že se nutně musíte bát všech 125 kW, protože Airline v novější verzi dostával 125 kW verzi 2 litru s common railem, který už byl v pohodě a který je docela dobrý motor. Kdyby vás zajímalo, jak se s ním jezdí, tak zkuste na recenzi dvojkový RS-ový oktávky, ve kterým jsme tenhle motor
měli. No, a když už si najdete to svoje vysněný, tak se dostanete sem. Dostanete se do kokpitu Passatu P6, který vás příjemně překvapí. Na to, že se začal vyrábět v roce 2008, je velice příjemný, pohodlný. A je tady opět další elektronická úchylka, což je startování auta. Nemáte tady tlačítko, nemáte tady normální klíč. Máte tady takový divný poloklíč, který musíte strčit do díry celý, zamáčknout a teprve v tu chvíli startujete. Jak když jsem si koupil CCčko, tak jsem z toho byl nadšený, ale nemyslím si, že to má nějakou ohromnou výhodu. Prostě to tak je. Je to jedno. Zbytek interiéru příjemně potěší. Ty materiály jsou fajn, není to samozřejmě žádný drahý plast, ale neuráží to. Není tady žádný zbytečný chromování, který by se tady možná hledali. A konečně tady najdeme dvouzónovou klimatizaci. Passaty B6 měly dva druhy klimatizací. Klimatik a klimatronik. A jak už jsem říkal na začátku, problémy s elektronikou se vážou i k tomu, že složitější klimatronik má tendenci moc dobře nefungovat. Takže pokud, tak jít určitě do verze s klimatik. Ušetříte si nějaký peníze navíc. Mě konkrétně v tomhle baví barevná kombinace. Béžová a černá s tím, že sedačky jsou černý. Takže tady pravděpodobně někdo pochopil, že světlý sedačky nejsou úplně to nejvhodnější. A sedačky jsou sami o sobě taky relativně příjemný. Nejsou kožený, dobře se v nich sedí, nebolí z nich zadek a mají příjemný boční vedení. Takový, který je dostatečný na to, aby se v tom dobře žilo a ne nějaký, který by vás, nedej bože, mačkalo. Zklamáním je volant. To je prostě stará škola. Myslím si, že by to zasloužilo trošku vylepšit, ale neurazí vás. Dokonce je multifunkční, ale ty tlačítka jsou takový divně pogumovaný, prostě z toho nebudete mít radost na to šahat a na to koukat. Rozhodně ne takovou jako na zbytek toho interiéru. A teď zpátky k tomu, v čem sedíme. My tady máme 103 kW verzi, která má maximální rychlost 209 km za hodinu. Z 0 na 100 se vybojujeme za nějakých necelých 10 vteřin. A krouťák máme 320 Nm. Dobrá věc je, že s B6 přišel upgrade i co se týče podvozku. Vzadu je konečně více prvek. A vepředu, i když by mohl být taky, není. Tam najdeme jenom vylepšený McPherson. Každopádně, co se týče jízdních vlastností, to docela pomohlo oproti B5,5. Podvozek je tak relativně příjemný, pohodlný a je zajímavým kompromisem mezi štilně měkkým a adekvátně tvrdým, že víte, co se s tím autem děje a dokážete ho řídit. Když jsme jeli na natáčení, tak jsme jeli po jedné z nejhorších silnic, kde si v normálním autě vylámete zuby. S B6 to bylo relativně příjemný a ve chvíli, kdy tady jezdíme, tak ano, má tendenci se trošku houpat, ale není to moc, je to příjemný a je to relativně čitelný. I když by elektrický posilovač mohl na první pohled znít, že to bude něco drastického, tak oproti oktávce RS, která byla možná až přeposilovaná, je to příjemně tuhý. Nemám pocit, že by sem posilovači měl za každou cenu něco vyčítat. Zvenku je to pak zajímavý upgrade oproti B5,5, ale pořád je to stará dobrá škola. Pořád poznáte, že to je Passat a buď ho milujete a bude se vám to hrozně líbit, nebo ho nenávidíte a kupovat si opak. Logicky nebudete. Se 103 kW verzí vás potěší spotřeba. Reálně se budete pohybovat v kombinovaný někde okolo 6 litrů. Když se budete hodně snažit, tak se dostanete na 5 a když se budete snažit málo, tak se budete pohybovat kolem 8. Když na to šlápnete, tak si to rozhodně pápne víc než 10, takže to, jaká bude finální spotřeba, je hodně na řidiči. B6 nebyla jenom snem chalupářů, byla taky snem lidí, kteří měli co kecat do toho, co budou firemní auta. Velká část z nich byla manažerská, velká část z nich byla fleetová. A to znamená jednu věc. Téměř určitě se tam trošku kašlalo na servisní intervaly.
A to znamená, že se olej určitě neměnil po 15 000 km, kdy se má měnit, ale měnil se někde po 30 možná. A to je jedna z věcí, na které je potřeba si dávat bacha. Druhá je, že se pořád pohybujeme ve věku aut, kde bylo sakra jednoduchý auto stočit. Takže můžete kupovat auto, který má sice najeto 200 000 tady na vašem ukazateli, ale reálně tam bude mít 4 kg. A v tuhle chvíli už kupujete fakt zajíce v pytli, protože nemáte sebe menší tušení, co bylo kdy vyservisovaný. A vzhledem k tomu, že byste každých 120 000 měli měnit rozvory a každých 60 000 dělat olej v Haldexu, pokud budete mít čtyřkolku, a nebo v automatický převodovce DSG, tak si koupit auto, který je takhle stočený, není úplně fajn, protože nemáte sebe menší tušení, v jakém stavu jste. A předtím vás ochrání CBIE. Tam získáte kompletní report. Zjistíte, jestli auto bylo stočený, nebo jestli bylo, nedej bože, bouraný, nebo jestli byla, nedej bože, totálka. Když půjdete na CBIE, použijte slovo kód David Skarda, ušetříte stovku a to se určitě vyplatí. Posledním bodem, o kterém se potřebujeme pobavit, je převodovka. Najdete tady dva typy. Buď tady najdete automatický DSG DQ250 s mokrovýma spojkama, kterou tady máme my, 6 stupeň, anebo 6 stupeň v manuálu. 6 stupeň v DSG má pořád možnost si řadit manuálně, ale je to pravděpodobně něco, co v tomhle autě dělat nebudete. Ale kdybyste chtěli, můžete. Samozřejmě je potřeba počítat, že to je koncern, takže je to obrácený. Od sebe nahoru k sobě dolů. Což je něco, co je otravný. A nebo můžete jet na normální automat, a nebo když budete chtít jet drastičtějiš, tam kopnout S-ko. Auto vám začne řadit vejš a dostane takovej důvtip a chuť do života. Když na to šlápnete, tak těch 320 Nm něco udělá. Je ale pořád potřeba myslet nad tím, že vepředu nemáte žádný obrovský sportovní brzdy, a že abyste z toho něco vymáčkli, tak to chvíli potrvá. Přece jenom 103 kW je pořád jenom 103 kW. B6 ve 2 litru nebylo to jediné, co se dalo sehnat. Když jste měli hodně štěstí, tak se narazili na R36, což bylo neskutečný auto. To mělo 3,6 litru a 221 kW. Bylo to to nejnamakanější auto, který z Passatu B6 bylo. A musím říct, že jsem se do něj zamiloval. Když jste nechtěli normální Passat, tak jste si pořídili CCčko, což byla taková sportovnější verze, která byla fakt výborná. No a od roku 2010 jste si mohli pořídit upgrade B7. Mně se upřímně pořád líbí vizuálně B6ková verze, minimálně u CCčka. Ale B7 vyřešila pár neduhů, který jste v B6-kových verzích našli. B6 pořídíte ve velkém rozpětí někde od 60 000 do 150 000. Najdete takový, který mají najeto 200 a najdete, který mají najeto 450. A pokud se bavíme o tom, že 2 litr by 450 najet nemohl, tak tohle auto, tohle číslo na hrbu má. Rozhodně, když si B6 budete kupovat, je potřeba si dát bacha, v jakém je stavu elektronika, v jakém je stavu motor a co tam je za motor, a možná se fakt vyvarovat 2 litru se 125 kW v PDčku. A nebo můžete skočit po novější verzi, za kterou si možná o trochu připlatíte. A kdybyste chtěli sehnat B7 z dovozu a nechtěli to řešit na vlastní pěst, tak ji seženete třeba na carvago.com, který vám s dovozem pomůžou. Prověří ho online, prověří ho offline, to znamená pošlou tam mechanika, který se na to auto koukne, a teprve ve chvíli, kdy bude v pohodě, vám na to dají 6-měsíční záruku a auto vám přivezou přímo před barák. Když bude vaše srdce ale tíhnout k B6, tak můžu říct, že to auto je dobrý. Jenom při koupi bude potřeba trochu štěstí, protože v dnešní době budou auta, které se budou prodávat za 150 a vysypou se, a budou existovat auta, které se prodají za 60 a budou mít už všechno vyřešené. Je to starý auto, který je samo o sobě spíš problematický.
Ve chvíli, kdy si ho pojedete koupit na vlastní pěst, určitě si sebou vemte nějakýho mechanika. Když si ho pojedete koupit někam do autobazaru, tak by jsem si toho automechanika vzal taky. Ať vám to napíchne, projede, ať si koupíte něco, co nebudete muset za 2 týdny vést na generálku motoru do servisu. Když takový auto seženete, tak vás bude bavit. Nacpete tam všechno, motor je příjemně kultivovaný, auto má fajn podvozek, dobře se řídí. Není to sporták, ale je to taková rodinná chalupářská ideálka. No, jenom mít to štěstí, aby se to nezačalo sypat.